Máme totiž připravený speciální quiz, který bude mít 20 otázek. Jsem tady dneska často říkal, že jsem tady zažil věci, které nikdy. A pravidla jsou jednoduché, já to vždycky přečtu. Každý si napíše v klidu odpověď, není to na čas, až řeknu otočíte, kdo bude mít správně, získává bod, budu to psát. Tak jste připravený? Ano, jdeme na to, pojď na to, vůbec to tady zažil. Vy můžete zatím do chatu psát, komu fandíte, já to sice neuvidím, ale to vůbec nevadí. Tak už je, který český hráč se jako jediný objevil na přebalu hry FIFA nebo UFC? To je hrozně. To jsou přebal. Těch možností je víc, ale podle mě záleží, jaká verze, protože byla česká a zahraniční. Počkej, oni nemají ani možnosti, jo? Já vím o dvou. Já ale vím, všichni víme, co tam je tím myšlený, kámo. Já vím, jednou a ten zrovna ti bude blízko, víš? Právě. Tak pojďte to otočit, chlapci. Vojta zde tam zdržuje, klasický, a tohle je. Kadlec, Čech, ten tam má dva, tak bereme jenom Kadlec. A myslím, že Kadlec je určitě správně, to jsem taky... A Čech byl na FIFA 9, Čech na české verzi. Petr Čech. On byl i na PSPčku, ne? A na Kadlec byl určitě tak. Počkej, jenom odpověď na 14 nebo 15, 100%. Jenom odpověď nemáme. Na 14, myslím. Ale to je jenom Michal Kadlec, tam byl určitě, to vím. A Petr Čech, takže všichni máte bod. Takže díky za bod. To znamená, že já vám ten první bod... První otázka na mě trošičku zmatečná, hoši, jako co si bude. Kolikrát si česká fotbalová reprezentace zahrála na mistrovství světa, hoši? Tak to můžeme asi jednoduchý rovnou otočit, ne? To já třeba nevím. Taky nevím. Kolikrát? Já si tipnu. Tam nějaká tolerance? Prej, plus minus 5. Já ti jenom ještě připomenu, že tam víš mistrovství se zase hraje jednou za 4 roky. Za 4 roky, jasný, chápu. Tady se obávám prvního ztraceného bodíku, už jako neříkám tady nic. Bude 100%. Tak hoši, správně to byla jednou, protože v roce 2006 v Německu. Jo, hoši. Takže bod si připisuje Michal a taky Vojtík. Jako smutný je, že to je před 18 lety, jo. Ale třeba to bude, jak Sparta v lize mistrů příště tam bude. Nevím, co bychom tam dělali teda ovšem. Můžeme jít na další otázku. Karta jakého bývalého saúdského reprezentanta překvapivě zamíchala Ultimate Teamem v minulém ročníku. Jak se jmenoval? Dneska jsme o něm mluvili. Jo, my jsme tam o něm mluvili, to je pravda. Já si myslím, paměti tohle. Já si myslím, že to možná zamíchal už před minulým. Já nevím, jak se to píše teda. A tak všichni víme, o kom mluvíme. No, ale já nevím teď, nevím teda, jak se přesně píše. Moment. A jedno. Já to vím. Jo. Tak pojďte, pánové. Al Ovajran? Said Al Ovajran! Výborně, všichni máte bod. Jaký název měl Juventus Turin ve hře FIFA 2021? Ježišmarja. No. A to je ale... Ty vole, já se to nepamatuju. Ajajajaj. Druhý slovo je italský fotbal, nemohli no, kopaná. A to první bylo takový... Já vím. Já taky vím. To ještě to není na letošní Inter třeba, protože to trošku to připomíná takový, se dozvěděl, že to tam nemají takový mléčný výrobek. Jako tohle pro Flagra podle mě úplně nemožný, ne? To, ne, to nedá. To nemůže, to jako myslím, bohužel to... se obávám, že tohle... A ty jsi říkal, že jsi hrál 21, viď? Mm. Ale tak jako vědět to mohl vidět, někde. To, ne... Jako mohl by to někde vidět. Máte to? Můžeme, protože to pije Monte Calcio. Máme páně to správně všichni? Ano, FC z Byslavice. FC z Byslavice, to je originální správně. A co má být ten mléčný produkt, jako kalcium, jako vápí? A já, že Monte. Jaká jogo byla, jako Juventus. Monte, no, já tam prostě. Další otázka, kolik produktů najdete v produktové řadě Garnier Vitamin and Strength? Ale jestli to budete mít tři šampóni blbě, tak to bude trapný, ale to taky nevím, teda se přiznám. Já hrozně chtěl vidět dřív ty správně, v odpovědi nevím. Můžeme? To, můžem. To pojďme tři, dva, ne, teď. Já jsem napsal čtyři. Pojďme se podívat. Já jsem taky napsal čtyři nakonec. Pět. Já jsem totiž tady našel i čtyři. Já jsem taky viděl ten čtvrtý, ale pátý jsem tady našel. Rád bych vám vyjmenoval, co všechno, ale já to nevím. Ale máme tady kondicionér, šampon. Tady je nějaký vysoký. A slabé vlasy s tendencí vypadávat. Takže nikdo nemá bot, jo? Ne. Tak to je trošku trapné. Tak to jsme trošku neuspěli. To je dobrý noobič, ty no. To jsme to... Tak to je chyba. Je, asi jakoby ne. Jak se nazývá známá automobilka, která je hlavním partnerem MČR v IFC 25, už je tak, potom jsme tady dneska mluvili několikrát. To, to asi nemusíme protahovat. Je to MČR 24 powered by Lamborghini. Ne, je to samozřejmě Hyundai. Powered by Trambal. Všichni máte bod, tak já to teda přepíšu, ať vám... Ale na kluku jsem chtěl napsat něco jiného. Co jsi chtěl napsat? Ne, nebudu říkat konkurenční značky. Tak to bys opravdu musel, jak to tady máš napsaný všude, ne? Ne, asi na hlavou, no. Ale to neznamená, že něco sponzorují, když jsou tady. Sponzorujou tento event, ale ty meči. Pojďme radši na svou otázku. Jaký klub z české ligy v letošním roce koupil populární podnikatel Ondřej Kania? Počkej, jo, už vím. Kolik je to teď kluzy na body, jenom řekni? M4, Playgun 3, Vojta, Michal 5. Máme 6 míš. Tak pánové, můžeme, je to Slovan Liberec, samozřejmě to vím. Hele, Slovan, ale asi jsme se Liberec, jo, jiný Slovan. Bratislava myslel, no. Všichni bodíče, jako jiný Slovan v Česku není v první lize, takže 5, 4, 6. Má otázka, jak se jmenuje kapitán okresního týmu Tajeslavoj Houslice? Ty jsi tady dneska měli ten dres, ty jsi se nevzal, jako nesam. Já vím, jak se jmenuje ten herec, ale... Ne, potřebujeme tu postavu.
Já vím. Je to, pánové, Jirka Luňák. Dobrá. Pánové, devátá otázka. Který česko-rakouský fotbalista nastřílil oficiálně 821 gólů a dlouho vedl historické tabulky? To je docela jednoduchý, bych řekl. Je to problém, když to nevím. To docela, to jo. Jako já mám jedno jméno, ale nevím, jestli to... Jako jsou v podstatě dvě, které přicházejí podle mě v úvahu. Ani jeden není v IFC, to nemusíme si říkat. O tom jsem se tady bavil. Teď já třeba se nechytám krehu, že myslíš, jeho rodina ne to. V nějakém sdílu minul, ano, no, ne, tak je to. Slyšeli jsme to, no. Kámo, tak to bude ostuda, ale. To populární, pánové, totiž Pepi Picán by to měl. Jaj! Ale Masopus jsem přemýšlel taky. Bicán, takže kluci se dávají do trenáku, oba 8 bodů. Jak se nazývá produktová řada od Garnier Fructis pro slabé vlasy s tendencí vypadávat doši? Ty vole, já už tak jsem na dně, co kope si jako ještě do hudáka. Že by to nebylo ani na té lahvičce oficiální ten název. Ne, já jsem právě myslel, že to je nějaký jako obecný název, ale že to má ještě něco jakoby na ty lupy. Tomu se říká overthinking. Který fotbalista si nedávno založil YouTube kanál a za měsíc překonal 60 milionů odběratelů, že něco jak Mixako. Tak 60, ale. Krát to ještě. Tohle asi máme všichni rychle, co? Ten Ronaldo. CR7. To jako není, to ne, jako tak se nemenuje, ale už. Zkusil to. Víte vůbec? Zkusil nás jako dostat. No počkej, ty jsi jenom Ronaldo jako. Co C-tečka Ronaldo. Co tečka, to můžeš. Máme se jako uznal na toho tlustýho. Uznal. Jak se jmenuje esportová organizace, kterou vlastní legendární Sergio Aguero? Tak tady vůbec nevím co. Tak to můžu tak ukázat. To taky nevím ještě. Vím, že ještě Griezmann má tým. Takže, že byste jmenovalo Aguero Esport, to asi ne. Tak to asi ne, ale počkej, dej chviličku. Tak to zkuste otočit teda. Já dal steak. On má spolupráci s tím steakem, ne? Kun Esport. Kolik nerezových prutů najdete na trofeji pro vítěze Mečer FC25 Powered by Hyundai? Myslím, že Roman Kvita byl ten, kdo vyrobil ten pohár. My jsme o tom furt mluvili. Tady bych se mohl urvat. What is this? Pamatáš, prosím. No kluci vlastně na Mečer můžou vyhrát nějaký pohár a on je udělaný z takových kovových prutů, no, kolik jich tam je. No jo, a my se na něj díval, protože ho nedostane. Ty. A já se přiznám oči, že i když jsme o tom mluvili furt a bylo tam to video. Ty vole, já mám dvě čísla, jedno z těch dvou čísel to bude. Ale... Já si to nepamatuju. Ukažte, kolik máte, 11, 22, já bych tipnul 14. 22, takže Eme jenom, jo, za bodí. 22. Ještě žije. 22 je jedno z mojich oblíbených čísel. Eme ztrácí dva body jenom. A body, jo. Do jaké živočišné třídy spadají želvy, hoši, to jsme se dostali úplně nemohli. Ježiši Kriste. Kylian Papé. Tak tady to budou problémy. Jo, že problém je, že já ještě nevím, co je třída, co je řád a tady toto, to má ještě nějaké nejhorší, hoši, že tady u těch otázek se můžeš ze sebe udělat největší. Ty krása, já tam radši nic nenapíšu, jako. Tohle je hodně zrádná otázka. Největšího dementa. Dobrý, no, tak jsme se vrátili do školy, nikdo to neví dobře, takže tady se ukážou streameři a jejich znalosti. Ukažte. Já jsem psal obojživelní. Taky jsem to udělal. To zkusíš nebo končíš? Plast. Jo, plast. To jsem si myslel druhé, že to jsem taky chtěl. No. A říkal jsem si, že ne, že by to mně přišlo divné, že to plaza má nový. Jsem si říkal a pak jsem si říkal, že ne. Že a teď by mě zajímalo, kolik procent české populace by tam napsal tvrdý i. Bratři, velcí fanoušci Manchester City se udobřili a budou opět koncertovat. Jak se jmenuje jejich kapela? Tak, to vím. No, Flagan, toto je prostě jeho otázka. No jo. Takže Oasis, tak to bylo asi správně teda. Já jsem se hlavně zacyklil v tom, že jsem jako Češi. Eme dotahuje na rozdíl jednou bodu. Wonderwall. Kolik to je teď, pozor, ještě skóre. Eme 9, Flygun 7 a vy 2 10. Které největší město v České republice nemá v současnosti prvoligový fotbalový tým? Tohle je trošku ostuda tady pro pána. Tak pojďte všim. Zbrojovka Brno, ano, to je samozřejmě správná odpověď. Eme se sice dostává na 10, ovšem jeho nejvyšší soci má 11. Doplň hráče z legendární hlášky Jaromíra Bosáka z českého komentáře hry FIFA. Český Express! Tak pro znalce je to jiné. Ještě tam byl mladičký Španěl Fabregas. A nebo před brankou Klose. Když byl na půlce. Střílí a to říkal ještě z půlky. Nevyspytatelný Ronaldo. Nevyspytatelný. A velice talentovaný Wayne Rooney. A ještě bylo něco s Torresem, nebylo? I s Torresem. Taky bylo něco, no. Fernando něco. Český Express Baroš. A před brankou Klose a on byl na půlce.
To bylo i střílí Eto v 07. Milan Baroš. Je to Milan, jako pozor, jo. Říkal si Milanem, podle mě si myslím. Ne, Český Express Baroš. To vlastně je špatná odpověď, Milan Baroš, protože tam bylo, jak on to řekl. Když už tak mám pravdu já. Ne, 100% tam bylo Český Express Baroš. A protože tam napsaný Milan Baroš teda. Je jedno, tak je to správná odpověď. Jaká jediná planeta ve sluneční soustavě není pojmenována po řeckém bohu nebo bohyni? Není, jo, jaká jediná planeta ve sluneční soustavě? A teď hoši, tu sluneční soustavu se napromíte. Hele, já tam mám i Pluto, protože jsem ho měl rád pohádka. Na základ se stojíme si za Plutem. Pluto nikdy neumírá tam. Chcete ještě někdo přemýšlet a psát? Ne. Země, Uran, Země. Ano, Uran. Země! Takže jeme nic, Flygun 9. Dobrý Uran, hele. Nevadí. Já si myslím, že to nepřijde. Ty vole, probudili se v tobě předci z uranových dolů, ty vole. Uran byl dobrý. To kolik lidí, červenou, včetně hráčů a rozhodčích, se nachází na ledě během hokejového zápasu? Ty krásno. Kolik lidí, hokej je finish? Tak počkej, to musím spočítat. To vím. Tenhle. Doufám. Mělo by tady 13 kusy. 15. A teď se musím... Tak jsou dva hlavní. Počkej. Tak jsou dva hlavní. Já jsem přemýšlel, jsou dva hlavní nebo jeden. Kolik je rozhodčích, tak na mistrovství. Dva hlavní, dva čárový. 4, jo. Jsem si říkal, buď jsou 3, anebo 4 ty rozhodčí. Tak já chodím na hokej, tam je jeden jenom. A tak já. Já jsem nevěděl, jestli jsou dva hlavní, no. Ty magore, já jsem vynechal golmana. Šel 5+5. A i tak bys to měl špatně. A i tak bys to měl dobře. No jasný, no. Já ho taky vynechal, já řekl 13. Tak hoši, pojďme na to. Jdeme. Včelařství se týká chovu jakých zvířat? To? Tohle je hodně pofidérní otázka na dál. Ukaže? Takže si to máme všichni. Právě myslím, jestli to nebudou vosy nakonec. Ano, čely, samozřejmě. Čely, super kočky. No a teď ty má jako... Já bych skoro vymyslel nějakou rozstřelovou otázku pro vás. Jo, jsou vyrovnaní, no. Tak nám něco vymyslí. To asi můžu normálně, bez grafiky, ne? Že vždycky jsme tohle tolpe, jak jsme tohle stejně blbě. Jo, no, jo, stejně špatnou odpověď. Obojí živelníka, tak dáme jakou dvoj otázku. Budu po vás chtít hlavní město Argentiny a Islandu. Jako oba. V obě ty města. Tam je jaký soutěž, jako nemusí už, ale může. Přijďte tam ještě jako Rumunsko k tomu, teda, ať máme tři otázky. Ať to není sudý. Počkáme na to Rumunsko ještě. Rumunsko? Ještě tam připiš, ať máme tři, tam pak jako remíza míň pravděpodobná. Máme to? Mm-hmm, tak ukažte. Ano, to je stejně, Michal napsal. Follow Instagram at the God, ano. Ano, správná odpověď. Já mám otázku, můžu? No dej. Tak můžeš. Jaký byl Emeho rekord ve víkendovce? Tím myslím jako ten největší, kolik jaký měl největší streak. A kdo bude nejblíž? Já jsem se na to chtěl zeptat, jak se v intro. Kdo bude nejblíž, tak vyhrává. A to je dobrý. Jako skóre, konečné. Kolik zápasů jsem byl bez prohry? Jo, kolik zápasů bez prohry, aha. A kdo bude nejblíž, tak vyhrál. Jo, no. A to bylo tak, že Marioso dal rekord, ty jsi ho hned překonal nebo obráceně? To já třeba absolutně. Neříkej, to jim radíš. Ale neříkej, no. A tak to už věděli, že to je přes kilo, ne? Tak tipni. No, já jsem dělal psa 67, takže ty děkuju. Aj. No. Já vůbec nevím. A tak víme, že to je přes kilo, typujte. Mám 116. Já na 113 jsem napsal. Eme, kolik to bylo? 117. Nexako se zná, vidíte. Tak to bylo zasloužené, protože já bych vůbec netušil. Kam ještě jsem se teda chtěl zeptat intro zrovna. Abych to teda shrnul, jo. Nexako 15 bodů i s tou bonusovou otázkou. Vojta 14 bodů druhé místo. Eme 11 bodů bronz. Flygun, myslím si, na to, co tam bylo za otázky, krásných 9 bodů. Velice solidních 9 bodů.